Pandemie koronaviru zcela zásadně zasáhla do života našich seniorů. To, že se jedná o psychicky velmi náročné období, vnímají i odborní pracovníci z Hradeckého centra sociální pomoci a služeb. Není to pro ně příjemný už vzhledem k těm hygienickým opatřením, jako jsou respirátory a dezinfekce, a každopádně i pro nás je to složitý jim ve svých vlastních domácnostech vysvětlovat, že ten respirátor musí mít. Není to jednoduché ani vzhledem k vlastně fungování osobního setkávání, je to méně osobní i pro ně. Sociální pracovníci se snaží, aby nikdo ze seniorů nezůstal izolovaný a bez zájmu. To je podle nich zcela klíčové. Centrum sociální pomoci a služeb připravovalo před pandemií pro seniory nespočet zajímavých akcí, ty ale musely být zrušeny. Takhle to například vypadalo na sportovních hrách pro seniory v letech před pandemií. Organizátoři se snaží být optimističtí a věří, že se akce budou zase konat. Je to hodně, hodně složitá doba. Víte, že my leta zpátky jsme byli zvyklí na tu nadstavbu aktivizace seniorů, kterým vlastně poskytujeme základní péči. A pro ty lidi to bylo strašně moc, protože ten kontakt s tím společenským prostředím má pro ně obrovský význam. A teďka máme vlastně už 2 roky pauzu. Nejdřív jsme začali jako oddalovat ty termíny sportovních her, různých setkání tady na Harmonii. No a pak vlastně to oddalování skončilo tím, že musíme počkat, až se to všechno uvolní. Takže my to fakticky nevzdáváme, my se strašně těšíme na to, že tahle doba skončí a že zase se tady sejdeme se všemi. Postarat se o seniory a zároveň jim nabídnout ještě určitou kvalitu života setkáváním a seberealizací. S tímto motem vyhlížejí sociální pracovníci další období a těší se na případné uvolnění restrikcí. Doba pandemie ale podle nich ukázala i pozitivní záležitosti. Oceňuji opravdu odvahu našich pracovníků, kteří šli do něčeho a nevědí do čeho, protože my jsme v podstatě tak prvolíniovi v tom nejzákladnějším slova smyslu, protože jdeme někam a nevíme, co nás tam čeká. Nevíme ani s kým se ten klient jako kontaktoval. Takže děkuju našim pracovníkům, ale i těm klientům. Oni ukázali, že jsou s námi na ty jedné lodě. Takže spíš je to takový ta lidská soudržnost. A to je vždycky dobře to zjistit.